kteří mají očekávání. Je to tak? Dneska očekáváme něco nového, něco dobrého. Vidím tady lidi, kteří potřebují být tady. A lidi, kteří jenom koukají a neví, co bude. A já vím, že tady je Bůh. Tady je Bůh. A dneska není o nás. Chci si jíst, být si jist, že vy víte, že dneska není o nás. O ani jeden člověk. Není o tom, jak jsme my, kromě toho, že my jsme v Kristus. Amen. Amen. Tak to je všechno o Ježíš. Všechno o Ježíš. Všechno sláva Ježíš. Sláva patří Ježíš. On je jedinečný. Stojíme tady, protože Ježíš stojí tam, v nebesích. A my jsme v něm. Amen. To je, co to znamená být pokřtěný, protože už jsme v Ježíši. Stojíme tady dneska a chceme dávat Ježíš čest a chválu. Haleluja. Haleluja. Máme ještě pár minut. Je to dobrý, že jo? Vy mě něco učíte. Vy jste tady dřív než já dneska. Vy jste tady, protože víte, že tady je důležitý. A to, co děláme dneska, je důležitý. A chvála Bohu, jste tu. Boží přítomnost. Budeme chválit. Přijdou pár další lidí. Máme trošku věcí, které ještě máme dát úplně do detailu. Ale hlavně Duch Svatý je tady mezi námi. Ježíši, Duch Svatý, vítáme. Vítáme tě na toto místo. A všechno, co děláme dneska, ti dávám čest a slávu. Protože ty jsi hoden naše chvály. Ty jsi hoden naše slávu. A veškeré slávu patří tobě a jen tobě. Haleluja, Ježíš. Haleluja, že můžeme stát tady v toto místo dneska. Že dnes byl určený i před časem, že tady můžeme být a poznat, že ty jsi Bůh, ty jsi Spasitel, ty jsi Pán, Pánu, Král, Králu a chválíme tvé jméno. Haleluja. Vítáme vás, vítáme vás. Vítáme vás ve jménu Ježíši, našeho Pána. Haleluja. Haleluja. Na co jsme stvořeni? Aby jsme chválili. Dneska je den, kdy se podepíše další smlouva mezi některýma lidma. Oni se zapíšou do knihy života.
Jdeme chválit? Jdeme chválit? Tak se postavíme. Haleluja. Haleluja. Poslouchej své srdce a otevři ho. Slovo El Shaddai, to je slovo Pán všemocný, Pán zázrak, Pán, ktorý činí veci, ktoré nie sú možné. A ten Pán je našim Bohom. On takto môže činiť v našich životách. On to všetko môže robiť v našich životách, keď my sa oblečieme do Neho. Halleluja. El Shaddai.